Dámy a pánové, nyní u nás v Dobkovicích je mi velkou ctí přivítat u nás na jevišti pana Martina Kláska. Vy jste to teďkon vlastně sám zmínil, že minulý rok Hudvínek slavil 90 let a to je práce dobře na 90. Co říkáte? No, on má báječného plastického řezbáře. Vypadá to tak. A ten mu brousí ty vrásky, takže oproti nám lidem má velikou výhodu. Ten Kirchner přišel za ním k tomu lůžku a říkal, starý, my jedem do té Bukurešti, tam budou z celého světa lidi, jak jim toho Spejbla s Hudvínkem tam mám hrát? A ten Skupa se tak na něj podíval a říkal, víš co, hraj si to, jak chceš, oni tomu budou stejně hovno rozumět. Přišel Spejbl na začátku představení na jeviště a říkal, what means čau, Spejbl, Joshua, what art, Hudvínek. A přišel Hudvínek a říkal, woman, zajtě, kuto, honio, mín tomu, A v překladu? V překladu to bylo, dobrý večer, já jsem Spejbl a toto je můj syn Hudvínek. A přišel Hudvínek a říkal, my jsme světoznámé loutky. Já bych si moc rád chtěl popovídat s Hudvínkem. Aha. Šlo by to? No, myslím, že bychom toho kluka sem zavolali. Někde v zákulisí courá. A kde je ten Hurvajs? Hudvínku, pojď sem. Já už jdu. No, je tady, no. Ahoj, podej mi ruku, ty kluku. Druhou. A promiň, no, promiň. Ahoj. Já jsem Hudvínek, co ty? Já se jmenuji Radek, nevadí ti, že si budeme tykat? No naopak, já už jsem začal. Výborně. Tak Hudvínku, posaď se u nás na gauči. Jo, děkuji, asi sednu na Kláska, jo. No, sedni si na Martina. Ahoj. Ahoj, jak počkej, se... on mě musí držet za hlavu, víš. No jsi asi zlobil. No, já nezlobím. Co ty a holky? Holky z naší školky, co je ti do toho? Tohle to je nepříjemná otázka, to mi vždycky dělala babička. Co holky, co ve škole, tak já si to zkouším z toho druhého. Ještě školu do toho táhnete. No, já jsem se dozvěděl jednu novinu, nevím, jestli to víš, ale máš tu i taťku. To víš, že to vím. Tak já... Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Musím použít této sedačky, abyste mě všichni viděli. No, Hudvínku, tak hezký pozdrav. Ahoj, taťuldo. Šmanku, ty nevím. Ne mě, ale tady publikum. Ahoj, publíci. Hele, tak mě vlastně, prozrať nám tady, proč jsi mě vůbec přivedl na svět? No. Jo, chlapče, z nerozumu. Ještě, že to uznáš. No pochopný, mě bylo 6 let, už to tady říkal tady kolega. 6 let, jo. No jistě. A to už jsi byl otec, jo. Tak to je teda pecka. Ten kus dřeva. A ještě k tomu plot nezletilce. Cože? Hříčka plešatýho děcka. No dovol. Ale hele, ještě ti řeknu, ten řezbář, co mě vyřezboval, jo, tak ten se na mě pěkně vyřádil. Jak to? No hele, je mi těch 91 a jsem vyřezaný jako kluk. Vlastně jako kluk ani to ne. Co? Víš, o co všechno mě by připravil, když na mě šetřil? Dej pokoj, prosím. Hele, víš, co už toho nechej. Raději se rozluč, pozdrav a jdeme. Tak ahoj, taťuldo. Ale... Manko, ty nejď se mnou. A teď já vím, já tě jenom zlobím. Takže milé člobrdinky a člobrdíci.
Vážení přátelé. My vám přejeme, abyste si tady ten večer krásně užili. No to vám přejeme. A taky vám přejeme, abyste si hodně radostně užili ty dárky pod stromečkem. No. A taky, aby vám potom vyšla ta reklamace. Martin Klásek, Michal Barták, Spejkla Urvíjek.